Podíval jsem se do nostalgické hloubky Facebooku, který se z tohoto stal tímto. Ty to z rudy nelidské patří na špagát, nikam jinam. Proč totálně fuckupoval společnost na celém světě a stala se z něj toxická díra plná politiky, dezinformací a boomerů? Já jsem Tony, tohle je segment a tenhle je o příběhu vzestupu a pádu Facebooku. Facebook byl kdysi dávno dobrým místem na internetu, možná si na to sami vzpomínáte. Celý kus mého mládí mám archivovan právě tam, od těch dobrých až po ty horší časy. Do Česka se tahle síť začala naplno dostávat na přelomu let 2008 až 2009, což ukazuje i tenhle článek, kde je mimochodem mezi výhodami Facebooku zmíněno, že soukromí je jeden ze základních pilířů úspěchu téhle sociální sítě. To určitě nezestárlo dobře, ale o tom později. Jenom pro připomenutí, tehdy byly v Česku nejpoužívanější telefony ty od Nokia a datový internet úplně začínal. Takže když člověk chtěl na sociální sítě, obvykle nevytáhl z kapsy mobil, ale zapnul právě počítač nebo otevřel notebook a připojil se z něj a pak po nějaké době zase odpojil, protože ještě moc neexistovalo nic jako notifikace a neustálý online život. Facebook měl dost odlišný vibe, než má dnes. Byl jako první sociální síť vystaven na lajcích a neměl ještě klasický feed, ale takzvanou zeď, kam si kamarádi vzájemně psali vzkazy. Vzpomínáte si třeba na šťouchání? To byla hodně specifická věc a nikdy se mi vlastně moc nepochopil. Šťouchali jste se ať už s kámošem nebo s někým, kdo se vám tehdy líbil a čekali, až vám ho vrátí. A tak to pořád dokola. S tím souvisely i jiné fenomény, třeba kult selfieček v poprskaném zrcadle, fenomén někdy šílených duckfaceů, vlnu hráčů Farmville nebo Mafia Wars, nebo sdílení prvních rage komiksů z 9gagu. Oh my god. Možná by se člověku chtělo tak trochu říct, že to byly jednodušší časy, ale možná jsme prostě jen dospěli. Ovšem i popkulturní dopad měl silný a kdo by zapomněl na tady ten legendární krátký film Facebook versus realita. No ale samozřejmě i jiné. Jmenuju se April, líbí se mi stránka toaletní papír. Mám 20 nových přátel, já jsem vážně king. Zanechávám na zdi jeden smutný link. Facebook změnil všechno. Zároveň se ale ze zdánlivě nevinné sociální sítě stalo něco, co na mladé lidi začalo ve velké míře zvyšovat tlak na to, jakým způsobem se na internetu prezentovali. Začal to být konstantní tlak na počty lajků, přátel a na tom, jak se lidem prostě nějak zalíbit. Málo kdo si přidal facebookový příspěvek a pak nebyl zklamaný, že nedostal ani jeden like. Na generaci mileniálů byl v rámci tohoto digitálního přerodu zkoušený pořádně tvrdý experiment, který Markovi Zuckerbergovi vynášel miliardy dolarů. Jenže tahle show o značce, které nekriticky podléhají úplně všichni, se zvrhla v neřízené digitální peklo. S příchodem další a další vlny uživatelů se v roce 2015 facebooková nedotknutelnost začala totálně podlamovat, když na povrch vyplouvaly podivné okolnosti související s tím, jak funguje algoritmus Facebooku. Ten potlačoval zobrazování příspěvků, které měly málo lajků nebo názory, se kterými uživatel nesouhlasil. Tím uzavíral jednotlivé lidi do jednotlivých bublin. Začaly se tam totiž ve velkém objevovat dezinformace, falešné zprávy a masivní kulturní války. Pro lidi zábavný, ale svým způsobem velmi stresující aspekt, se kterým nikdo dlouho nic nedělal, protože z toho opět Facebook profitoval a úřady to včas nezastavily. To ale přineslo další fenomén, tentokrát už míň úsměvný než ty předchozí. A to fenomén rozhádaných nadávajících lidí, které má na svědomí ruská vláda. Na prostřednictvím firmy Internet Research Agency sídlící v Petrohradě dokázala založit masu skupin a falešných účtů vydávajících se za někoho jiného, které psali různé pobuřující příspěvky, vytvářeli na Facebooku falešné důkazy a prostě se snažili vyvolat totálně nízké emoce. Využili tak Zuckerbergův algoritmus, o kterém dobře věděli, že tyto nálady tlačí mezi lidi, a vytvářeli chaos, který lidi poštvával proti sobě. Ruští trolové dobře věděli, že část jejich tajné vlivové akce po celé Evropě může zachvátit rodiny, kdy na jedné straně barikády bude stát antisystémově naladěná skupina lidí a na druhé straně ti, kteří tomu nevěří a štve, že jejich blízký podléhá dezinformacím. Tak vzniknou ve společnosti třenice a hádky a určitá míra nenávisti, což tu společnost oslabuje. Ruští trolové věděli, že se kvůli politice budou u rodinných večeří hádat děti a jejich otcové, že to rozkmotří kamarády u piva a podobně. A tohle
přesně je součástka jedné mnohem větší ruské strategie, která jde mnohem dál než na Facebook, ale to by bylo na jiné video. Od té doby Facebook sice začal tvrdit, že nastavil určité změny a přijal možná opatření, aby tady ty trolí farmy potíral, ale už bylo příliš pozdě. Ta digitální Pandořina skřínka už byla otevřena. Rusko tehdy jasně ukázalo lidem, že na Facebook nemusí psát jenom pravdu. A velice rychle toho využili samozřejmě taky extremisti nebo šikovní političtí biznismeni k šíření svého jedu. A ke konkrétnímu případu nemusíme zacházet moc do historie, stačí se podívat na období covidu, které způsobilo nemalý humbuk, který lidi přinutil zvednout se od facebookových lží a vyjít do ulic. Vynesli mě za ty rypáky, za ty držky, vole. A prostě naházíme to do řeky, ty vole. A jak vlastně Facebook rozhoduje, co je falešné a co skutečné? Umělá inteligence provede rychlé skenování příspěvku, během kterého určí, jestli se v něm třeba neobjevují nějaké problémové kombinace slov, a tak to ověří stížnost ještě předtím, než připadne jednomu z 15 000 lidských moderátorů, kteří pak zjišťují, jestli příspěvek není v rozporu s komunitními pokyny společnosti. Facebook má asi 3 miliardy uživatelů po celém světě a je to neustálá hra, při které se jedno smaže a druhý den se objeví zase něco úplně nového. A to je přesně ten problém, který si bohužel sami způsobili. Vytvořili nástroj, který trhá sociální strukturu a fungování společnosti a taky už pro boha vůbec není cool. To jsou dva důvody, proč už mladí lidi nemají zájem být na Facebooku. Další věcí, co se na Facebooku vymklo z rukou, je sběr dat. Odposlouchává mě Facebook, když mi v rámci reklamy navrhuje přesně ten MacBook, o kterém jsem kámošům říkal, že bych si chtěl koupit. Je to letitá otázka, stala se už možná každému z nás, ale Zuckerberg už kdysi dávno sdělil, že nikoho neodposlouchává. Vysvětlil to tak, že má v rámci Mety, tedy Facebooku, Instagramu i WhatsAppu, o každém z nás takové kvantum dat, které se k němu dostává i jinými způsoby než zvukem, že jednoduše odposlouchávat nemusí. A nepomůže ani odmítnutí sledování na iPhoneu, se kterým Apple přišel s aktualizací iOS 14 a Facebooku tím způsobil nemalé starosti. Tohle nastavení totiž nepokrývá aktivitu při používání Facebooku v prohlížeči a v některých případech tě sleduje i mimo web. Firmy totiž s Facebookem sdílí informace o uživatelích a o tom, jak se chovají na jejich stránkách. Co si čtou za články, kde se zdrží víc, kde míň, co si kupují, ale i co se chystají nakupovat na základě toho, o čem si třeba čtou. Facebook takto kombinuje data ze zhruba 100 různých datových bodů ke klasifikaci zájmů a aktivit, což zahrnuje i složitější informace. Pokud naopak máš zapnuté sledování polohy na Facebooku, tak o tobě přesně ví, kam jedeš, odkud si přišel, kde žiješ, kde pracuješ, jaké restaurace a podniky obvykle navštěvuješ. A tyto informace používá k cílení reklam, ale taky k tomu, abys tu síť používal ještě víc. Přesně tyhle údaje totiž mohou odhalit další lidi, kteří pracují ve tvé firmě, i když s nimi nejsi na Facebooku zatím přímo propojen. A pokud si je třeba přidáš, začneš si s nimi psát a to zvyšuje pravděpodobnost, že budeš tuhle síť používat o to víc. Takže jí dáš ještě víc dat a ta bude moci ještě líp cílit reklamu přímo na tebe. V podstatě se dá říct, že tvůj Facebook, Instagram, ale i Google účet nebo samotný tvůj telefon ví někdy líp, jak se cítíš, než ty sám. I když Facebook jako takový neumírá a neustále jde o dominující sociální síť, jeho popularita a image podle dat Google Trends je na desetinovém zájmu v porovnání s rokem 2013, kdy byla na vrcholu. Sociální síť proto řeší ještě jeden další problém. Co přesně se stane s tím kvantem uživatelských dat? Až tam žádní online uživatelé nezbudou, protože prostě zemřou. Facebook totiž stárne. Na rozdíl od novějších sociálních sítí jsou nejsilnější skupinou lidi od 30 až 44 let a těmi nejaktivnějšími uživateli jsou dokonce ti nejstarší, od 60 let výše. Podle studie z roku 2019 bude mít Facebook do roku 2060 nebo i dříve stovky milionů mrtvých uživatelů. A je otázka, co s tím bude dělat, aby se tam třeba neukazovali dalším lidem jako doporučení, aby tam nevyjížděly nějaké náhodné notifikace o nich nebo se neukazovali, že mají narozeniny a lidi jim tam pak reálně nepřáli. Ale to není ten hlavní problém. Ten úplně nejhlavnější jsou samozřejmě peníze. Aby se Facebook nestal jen prostředníkem pro obří párty mrtvých duší a digitální hřbitov, který nevydělává, musí přemýšlet, co udělat dál. A Zuckerbergovou odpovědí na tady tohle je Metaverse.
Slovo metaverzum vychází ze 30 let starého sci-fi románu Snow Crash. Ten popisuje živé lidi, kteří se setkávali ve virtuální realitě a brali to jako způsob úniku z reálného světa, který byl totálně dystopický. Tohle má být budoucnost, kterou si představuje i Mark Zuckerberg, byť bez tady téhle dystopie. Hodlá tím nastolit novou éru internetu, v níž se nebude rozlišovat mezi virtuálním a reálným světem. Je to možná trochu zvláštní krok, kam směřovat budoucnost, zvlášť když jeho kolegové, ředitelé technologických společností Elon Musk nebo Jeff Bezos se snaží expandovat do vesmíru a organizují plány na ten fyzický odchod ze světa. Zuckerberg chce naopak zosnovat lepší pozemský zážitek, kde se pod jednou velkou střechou budou prolínat vztahy, práce, obchod a zábava. Má to podle něj změnit způsob, jakými lidi budou žít, pracovat nebo se chodit bavit, protože budou moct kamkoliv a budou to moci dělat odkudkoliv. Ty trochu konspirační a dystopické scénáře popisují, že by pro masu tady tenhle způsob totálně nahradilo cestování a objevování opravdového světa. To by naopak podle téhle teorie mělo zůstat už v skupině nejbohatších lidí, kteří by si to mohli dovolit. Ale to jsou samozřejmě ty horší scénáře. Realita je každopádně taková, že metě tak, jak si ji představuje Zuckerberg, zatím nikdo moc nevěří. Akcie technologie skupiny Meta, pod kterou spadá Facebook, Instagram a WhatsApp, klesly o 24% a firma jenom za letošek vytvořila ztrátu 9,4 miliardy dolarů, což je 220 miliard korun. Asi úplně nepomáhá, že obrázky, které měly posloužit jako promo téhle technologie, vypadají takhle, a taky možná proto, že je to Mark Zuckerberg. Experti, kteří projekt kritizují, se bojí, že by nová data, která vytvoříme v metaverzu, mohla opravdu vést ke globální noční můře, kde každý aspekt lidského soukromí bude měřen a analyzován. Už dávno Facebook dokáže rozpoznávat obličeje na fotkách, které tam nahrajete, ale zatím Mark nepopsal, jak zrovna tohle bude využívat v metaverzu, který bude skrze brýle reálně skenovat okolí skutečného světa. Nehledě na to, jak efektivněji by mohlo být možné manipulovat s lidským chováním ve virtuální realitě, ze které bude hůře úniku než z reálného prostoru, a jak by toho mohli zneužívat nedemokratické vlády nebo třeba demagogové. A jak na tohle všechno bude dohlížet Mark Zuckerberg s jeho aktuálním obchodním modelem, kde se prodává každý aspekt životů 3 miliard lidí. Meta tak může být ještě mnohem děsivější verzí toho, čím je Facebook v reálném světě teď. Napiš mi dolů pod video, jaký ty máš vztah k Facebooku. Má ještě cenu na něm být nebo na něj něco přidávat, nebo už si na něm jen kvůli Messengeru? Kde podle tebe bude tahle sociální síť za 5 let? Bude ještě někoho zajímat? Mě dej ještě prosím like na tady tohle video, taky bude skvělý odběr, abys mě podpořil, a pokud budeš chtít přispět na další tvorbu, klikni pod video na tlačítko díky a přispěj nějakou částkou, kterou si pokryju ty hodiny, které trávím na každém videu. Děkuju všem. Já jsem Tony, tohle byl segment a my se uvidíme zase příště. Čau.